Tak, dobře, Ondro, hlavu nahoru, koukáme, no, teďka, tak. Parádně, parádně jsi to trefil. Nevadí, Jurko, pojď, připravený. Hodně doteku, máme to pak pod kontrolou, jo, ten balónek. Nevadí, Luky, nevadí, ale už dáme gólika, jo. Připravený? Nevadí, Věrko, pojď, teď to dojeď, musíme zabrat, když se to nepodaří, nevadí. Máro, koukáme, koukáme. Dobře, oba dva gól, pěkně. Připravený? Pojď, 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 Honzíku, nevadí, pojď. Zaber, zaber, zaber. To je ono, hlavu nahoru. Lepší střela, lepší, jo. Zkusíme lepší, jo, Honzo. Ale super, pojď, jedem. Pojďte, jedem. Nevadí, Ondro, nevadí, super tamhle.